Masarykova univerzita a na volné noze uvádějí zkrácený záznam přednášky z kurzu podnikání Masarykovy univerzity Od učo k ičo. Od učo k ičo je historicky první kurz o freelancingu na přední české univerzitě, který je svým rozsahem ojedinělý i v evropském měřítku. Struktura kurzu je inspirována knihou Na volné noze, podnikejte jako profesionálové. V průběhu každého semestru čeká studenty 10 tematických přednášek v podání předních českých freelancerů, kteří mluví otevřeně také o své osobní cestě na volnou nohu. Tohle je jedna z nich. Uh, Jitko, díky moc. Uh, díky všem dobrovolníkům, kteří si zapli kamery. Hele, přátelé, já nevím, jak máte zkušenosti s uh, online schůzkama, výukou, ale je to jako neskutečný peklo, když třeba tři hodiny čumíte tady do kamery a nevidíte živý lidi. Tak já bych vás poprosil: nechte si ty kamery zaplít, vstupujte do toho. Uh, nechte si zaplý mikrofon. jenom třeba kdyby u sousedů zrovna, já nevím, vrtali do zdi s bíječkou, tak si ten mikrofon, uh, uh, vy, uh, mikrofon vypněte. Gabriel, vy se smějte, ale za ten rok, co já dělám tady online webináře, online vzdělávání, já jsem viděl a slyšel takových věcí, že, ale jako asi třeba nejkurioznější bylo, když to bylo možná týden, 14 dní po jarním lockdownu, kdy já jsem měl konzultaci pro paní, řekněme, z firmy typu Komerční banka, prostě klasická jako korporátní firma. Ta paní říká, to je super, já jsem si konečně mohla zase vzít kostýmek. Ukazovala mi takovou tu cedulku, co mají, aby se dostala do, do firmy. A úplně jako uhlazený, uh, uhlazená konzultace. A teďka z ničeho nic za tou paní prošel borec, asi partner, manžel, v takovém tom vytáhaném tílku. Ale to je bylo v pohodě. A teď mimo záběr bylo slyšet takové to bouchnutí dveří od ledničky. Znáte, jak, jaký je zvuk ledničky plné lahváčů? Tak něco takového se ozvalo. A ozval se. Borec si pak říhnul. A což bylo ještě v pohodě. Ale podobně jako já, ta paní měla za sebou zrcadlo. Já naštěstí už tady mám plátno. A Borec jak odcházel od té ledničky, tak na půl sekundy v tom zrcadle bylo vidět, že měl jenom toho Vasila, to tílko na sobě. Tím, že se to celý zaznamenávalo a muselo se to evidovat v rámci té uh, konzultace pro tu korporaci, tak zadek jejího partnera zná celá firma. Jo, takže uh, ty příběhy na tom online bylo by spousta, spousta, spousta. Ale my jsme tady uh, kvůli osobní produktivitě. Hele, já rovnou vám začnu sdílet obrazovku. Hele, uh, takže ještě jednou dobrý den, jmenuji se Pavel Minář a jsem Google certifikovaný trenér. teďka čerstvě, uh, čerstvě 14 dní. Ale kvůli Google tady nejsme. Uh, uh, primárně jsme tady o osobní produktivitě. A já se přiznám, když jsem si dělal přípravu, když jsem se díval do když jsem se díval do těch, do toho chatu na Teamsech, tak tam byla jedna poznámka. Uh, Jitko, a prosím tě, na osobní produktivitu tentokrát nepřijde Dan Gamrot. A já jsem si říkal, a je, je. Já nevím, uh, mohu vás poprosit, jenom houkněte nám někdo, znáte Dana Gamrota? Kdo víte, kdo to je? Já. Yeah. Jo, super. No hele, uh, Dan Gamrot je machr na osobní produktivitu. Já jsem spoustu věcí, co mám tady v té přednášce, čerpám od něho a tak mi nedalo, abych tady do té prezentace nepřidal i tenhle ten slide. Jo? Dan Gamrot, kdybyste chtěli fakt někoho machra na osobní produktivitu, tak zkuste ho. No ale víte, že někdy to není úplně ideální. Takže dneska máte na osobní produktivitu mě. Nicméně, ne, nezoufejte, já třeba s Danem Gamrotem děláme společné školení, ušetřete čas na webu, ušetřete čas .cz. Máme společné školení, kde Dan vlastně povídá, jak osobní produktivita, priority a podobné věci fungují. A já to pak ukazuju vlastně v tom Google světě, jak si nastavit to prostředí, jak nastavit Google kalendář, jak plánovat, aby to všechno fungovalo. Tak. Uh, jenom uh, pár slov o mně. Jitka říkala, že to nemá moc přehánět, tak já to zkusím zvládnout během minuty. Já jsem v 18 letech začal studovat tady jednu nejmenovanou vysokou školu v Brně. Není to Muny, Muny je úplně boží, tam bych chtěl někdy studovat, nebo když slyším, uh, co, co se tam všechno děje, už jenom to, že máte tady tenhle ten předmět, se mi strašně líbí. A takže začal jsem studovat jednu vysokou školu tady v Brně, když mi bylo 18 let a já jsem vlastně po roce, roce a půl zjistil, že asi mě nebaví programovat takže budu psát písemky z programování na papír čtverečkovaný a potrhovat pravítkem klíčové slova. Tak jsem tušil, že asi brzo skončím na té vysoké škole a začal jsem si hledat práci. Našel jsem si v 19. práci, Vezl jsem do té firmy a protože ještě další dva moji spolužáci tam šli se mnou a mě kopli do dveří jako prvního, tak já jsem se stal vedoucím vývojového týmu. V té firmě jsem zůstal 14 let, pak se stala taková milá, nemilá věc. Majitele napadlo, že by mě mohl povýšit do pozice ředitele a já jsem čtyři roky ještě tu softwarovou firmu vedl ale zjistil jsem, že vlastně místo toho, co bych dělal, to, co mě baví, tak řeším věci typu, jestli koupíme dvovrství nebo trojvrství toaletní papír. Jestli jeníček s Mařenkou opravdu něco na, spolu na pracovišti mají nebo nemají. No samozřejmě, že měli, to věděl každý, ale prostě já to jako šéf pak musel řešit. No a po 18 letech jsem se rozhodl, že z té firmy odejdu. Ono to nebylo teda úplně dobrovolné, mě tělo naznačilo, že to úplně není asi vhodné protože jsem měl nějaké zdravotní problémy, všechno se prostě klasicky, klasicky vyhoření a já jsem ve svých 38 se poprvé v životě ocitl na dlažbě a teď jsem přemýšlel, jako vlastně co budu dělat, jestli budu zhánět další práci. No a tak mě napadlo, že bych si mohl pořídit živnostenský list, pořídil jsem si živnostenský list, což mě překvapilo, že to bylo velmi rychlé. Já jsem se v pondělí objednal na... O, tyjo, Teď já ani nevím, který úřad to vystavoval, ale prostě v pondělí jsem se objednal. V pondělí odpoledne jsem tam došel a večer už jsem měl v mailu i čo a mohl jsem podnikat, mohl, mohl jsem vystavovat faktury. No a postupně přes IT poradenství jsem se dostal až ke Google, kde jsem vlastně používám Google nástroje pro své podnikání a mý klienti si to všimli a ve finále už po mně nechtěli radit ohledně projektů nebo ohledně IT, ale spíš ohledně cloudu. No, a všiml si to nějak Google, stal jsem se Google, o, Google partnerem, což je, že můžu ty produkty prodávat do v České republice. A teďka čerstvě vlastně jsem získal certifikaci Google Certified Trainer, takže vlastně Google si mě může i najmě, najímat jako trenéra a já to školím pod hlavičkou pod Google. Tak, to je o mně. A já mám první dotaz na vás, ať nepovídám jenom já. Tahle ta přednáška má být o osobní produktivitě. Můžu vás poprosit, co takové si představujete pod osobní produktivitou? A Jitka vám říkala, že už je připravená anketa ve slajdu. Tak zkuste, zkuste mi prosím odpověď do toho slajda. Tak, tady je otázka, co je podle tebe osobní produktivita. A, a já bych vás poprosila o vyplňování. Co si takového představíte pod osobní produktivitou? Nebo může to být i kdo je podle vás který člověk, může to být i konkrétní osoba. Je fakt jako produktivní. Je teď jako první, co napadl Andrej Babiš. Jo, může to být. Může to být, že prostě člověk typ, tohoto typu mikromanager uh, je produktivní. Tak. Efektivní, to... v, efektivní využití času. Elon má. Hele, chtěli byste ruku nahoru a zamávejte, jestli by někdo chtěl být produktivní jako Elon Musk? Nikdo nemává. Hele, já si myslím, že třeba Elon Musk, uh, podle mě on jako nechce letět na Mars. On se chce na Mars vrátit, on je podle mě Marťan že to je člověk úplně z jiného, z jiného světa. Viděl jsem tam neprokrastinovat. Pan Havlíček, no o tom možná bude dneska ještě pár slov ohledně spánku. Dan Gamrot je produktivní, tomu sou, s tím souhlasím. Hele, za mě osobní produktivita znamená dělat správné věci ve správný čas. O, nebo možná to není moje moudro, možná jsem to slyšel od Dana nebo někde od Dana Gamrota, nebo jsem to někde četl. Jo, když si vezmete třeba Dominika Ferry, on opravdu třeba na Instagramu informuje tak, jak by měla informovat vláda, prostě dělá to v podstatě v reálném čase a dává tam ty správné informace. On nedává tam spoustu balastu. Když se vezmeme pana uh, uh, Havlíčka, ten dělá spoustu věcí, otázka je, jestli to dělá ve správný čas, a jestli je taky dobrý, že to dělá on, jestli by to neměl dělat třeba někdo jiný. Uh, ale to, to necháme na historik, historikum, ať to, ať to pak zhodnotí. A já tady jenom neteoretizuju, tak bych vám uh, rád ukázal nějaké typy triky uh, z osobní produktivity, které se mně osvědčily. Uh, a rovnou říkám... Uh, vyberte si z toho, co vám bude fungovat. Jitko, to, že jsi říkala o mým Gmailu, že je super a že ty to máš zabordelený, nebo jak jsme se bavili, jak jsme dělali přípravu, že jsi říkala, že všechno držíš v hlavě. Pokud si s tím v pohodě, pokud to všechno funguje, tak to na to nešajte. Základní pravidlo ITáku je never touch a running system. Pokud něco funguje, nehrabte na to. Pokud vám funguje to, že prostě nic neplánujete a stejně tak na schůzky chodíte včas, všechno stíháte, nic proboha na základě toho, že nás tady říkal nějaký moudra, uh, neměníte. Uh, ale já budu mít obrovskou radost, když teďka během té hodiny vám ukážu nějakých, kolik tu mám, nějakých 20 typů. A, uh, uh, když si jednu třeba věc toho vyberete a začnete ji používat uh, v reálu. A měl bych tady první typ. Uh, tady ta knížka Atomové návyky uh, z brněnského nakladatelství Jan Melville Publishing. A ona řeší spoustu různých věcí. Řeší, jak, jak si vlastně vybudovat návyk, jak si ten návyk udržet. Mimochodem, tam ty atomové návyky není ve stylu jako nějaké výbušné návyky, ale že, že to mají být jednoduché věci, malé věci. Je tam třeba příběh o, o britských cyklistů, kde britští cyklisti byli jedni, nebo jejich závodní tým byl jeden z nejhorších na světě. A dokonce výrobci kol, určití výrobci kol, měli v interních předpisech, že kdyby náhodou britský tým se jim ozval, že by chtěli sponzorovat, že by, že by chtěli jako jezdit na jejich kolech, takže to mají odmítnout, protože by to byla obrovská ostuda. No a ten závodní tým si najmul trenéra, který řekl, každý den se zlepšíme jenom o 1%. Jo, takže třeba jim koupil lepší polštáře. Další den jim pořídil uh, lepšího maséra. Další den prostě se snažili o procento rychleji ujet nějakou trasu, jo? A uh, d myslím, že do čtyř let, do pár let uh, uh, Britové vyhráli Tour de France, vyhráli Olympiádu a vlastně úplně to posunuli. Kouzlo je v tom ne neudělat teďka revoluci, ale vzít si z toho, co třeba tady ukážu, jednu věc a tu začít dělat. Ale začít tu dělat pořádně, ale po malinkých krou, kručcích. Tak a, a já už to tady tu prezentaci zavřu. A první věc, co bych, co bych chtěl zmínit, tak je, sovy a skřivaní. Vlastně jak probíhá náš den? Hele, je to tak nějak rozdělený, že část nás je skřivaní, že prostě ráno, ráno, pracujeme, děláme a pak k odpolední to upadá. Jo, kdyby se to dal, mělo vyjádřit nějakým grafem, tak já jsem si tady půjčil z našeho školení, co máme s Danem Gamorotem, tady formulář hodnocení dne. A je to velmi jednoduché. Vy si tabulce vyplníte, jak se, jak se cítíte fyzicky a psychicky každou hodinu a vyjde vám z toho nějaký takovýhle graf. A to je typický skřivan. Ráno se probudí, stoupá mu energie, někdy dvě, tři hodiny po probuzení nastává nějaký vrchol, kdy je jako nejproduktivnější, pak nastává oblast, která se říká údolí smrti. nebo gastrodemence. Po obědě prostě začneme trávit a ta, ta produktivita, pozornost naše energie jde směrem dolů. No a nastává pak odpoledne ještě období druhého dechu, kdy ještě naposledy prostě to tělo ze sebe vydá nějakou energii a máme šanci něco udělat. No a spousta lidí, když třeba se probudí, tak začnou řešit maily. Jo. Já teda nevím jak vy, ale já třeba na poštu nemusím být zrovna úplně jako genius, ale kdybych si to nejproduktivnější období tady zabil maily, tak pak o, projektovou práci, práci pro klienty budu dělat, kdy tady v údolí smrti nebo tady k večeru. O, takže dobrý je zohlednit vlastně naše, naše nějaký biorytmus. To tomu se říkat cirkadiální, o, cirk, o, cirkadiální rytmus. Skřivaní, teda dané, to mají tak, že na začátku jsou produktivní, pak o, nastává to údolí smrti a druhý dech. Sovy, to má úplně naopak otočený zrcadlově. Mají malinký kopeček. A pak odpoledne jim to, jim to takhle, takhle naběhne. Jo, je dobré si tak nějak říct, jestli jsem sova nebo skřiván, nebo si to vyhodnotit pomocí tady nějakého testu. No, a pak, pokud to vím, tak je dobré ty věci dělat v tu dobu, kdy právě jste produktivní. A naopak věci, které nemusíte. Na, na které nemusíte být zrovna uh, genius, tak. Uh, děla v tom období, kdy, kdy máte toho tlumu. Já se, já se k tomu ještě dostanu, tolik jenom na úvod. A teďka bych se vás zeptal, já se zase přepnu na kamery. Uh, máte vlastně nějaký plán, uh, když, já nevím, co byste chtěli studovat, čeho byste chtěli dosáhnout, uh, jakou byste chtěli získat práci, váš ideální partner. Máte někdo takhle nějak to z, zhmotněný, sepsaný nějaký plán do života? Pojďme si zahrát takovou hru. Já vám ukážu techniku, kterou používám já na nějaké plánování. Dokázala byste říct, jaké životní role momentálně máte. Třeba v mé životní role jsou. Mám dvě dcery, takže jsem otec. Mám manželku, takže jsem manžel. Pak jsem freelancer. Měl bych být také asi zdravý člověk. Měl bych pečovat trošičku o své zdraví. Jo, tyhle, ty, tyhle ty životní role. Mně se osvědčilo to teda dělat formu myšlenkové mapy a dělat to o, vždycky na půl roku. Jo, tady je někde Pavel Minář, je to plán na první pololetí roku 2021. Jo, mimochodem, když to už mám tady posunout, tak tady mám pak i nějaké věci na příště, až na další pololetí. No a ty role jsou tady táta, manžel, co je tohle, zdravý člověk, freelancer, Jo, tady, tady tohle tuším domácnost. Jo. Vlastně mináře tvoří tady tyhle nějaké, nějaké, role. Domácnost to je, až to, až to rozbavím, tak vám to dojde, co to je, co to je za roli. Prostě je to takový ten udržovatel rodinného ohně, aby nám nevyhaslo ohniště. Ale důležité jsou hlavně tady tyhle ty role. Tak, hele, co se týká těchto těch rolí, tak, abych se posunoval dopředu, tak já bych chtěl třeba co by freelancer, co by živnostník pohnout nějak s marketingem, pohnout nějak se školením rád bych v tomto roce konečně rozděl školení v angličtině. A no a pak bych se taky měl nějak vzdělávat. Jo, co se týká třeba role táta, tak mám dvě dcery, plus máme nějaké jako společné projekty. Co se týká zdravého člověka, tak mám tady nějaké cíle v té roli, jo, zlepšit si zdraví, zlepšit kondici, mě dozajmají, omlouvám se, že to mám nazvané tady takhle, mě dozajmají občas i nějaké jako alternativní alternativní směry, no a rád bych ještě trošičku zhumnul a dosáhnul 90 kg. Jo, takže no, buď to děláte myšlenkou mapou, nebo to může být třeba tabulka, nebo si to zapíšte v, na kus papíru. Uh, minář je v těchto těch rolích a ty jednotlivé role spočívají tady v těchto těch věcích. No a abych třeba uskutečnil ty školení v angličtině, tak, jsou tu pak už jednotlivé úkoly. Jo? Uspořádat webinář na Gmail v angličtině, udělat ho zdarma, natočit krátký video, kde ukáží, co na tom webináři se dozví. Vypsat placené webináře a potom, prostě, jakým způsobem na ty webináře sehnat, sehnat lidi. Jo? Třeba váha 90 kg, zkusit půst delší jak 24 hodin, to už klaplo, a naložit si vždycky, když si nakládám na talich křídlo, tak si naložit jednou a nepřidávat si. Ale já vlastně mám takhle vždycky plán na uh, půl roku, no a každý týden si vezmu jeden z těch úkolů a nějakým způsobem ho naplánuji. Jo, takže uh, třeba minulý týden, tuším, bylo to zkusit ten delší tak 24 hodin a rozhodnout se, že to udělám. Tam jsou dvě takové myšlenky. Já teď nevím, jestli to byl uh, autor v techniky Getting Things Done, který říká, že pokud... Uh, nemáte plán a ten plán nemá termín, tak je to pouze přání. A přání se můžou splnit nebo nemusí. Jo, a pak teda Mike Tyson, ten, ten boxer, co kouše do těch uší, uh, tak ten říká, každý má nějaký plán, než přijde Mike Tyson a dá mu ránu mezi oči. A já vlastně, pokud mám tady, uh, pokud mám tady nějaké věci, které bych chtěl v svém životě za dalšího půl roku nějaký, nějakým způsobem posunout, pokud vím, kdy bych ty věci měl dělat v průběhu dne, ale to se netýká jenom v průběhu dne, jo, v podstatě podobný rytmus budete mít v průběhu týdne, v průběhu měsíce ovlivňuje nás, ať už prostředí, ženy to mají ovlivněné svým tělem víc než, než muži. Jo, tak prostě pokud mám daný, co mám dělat, kdybych to měl dělat, tak by bylo dobré to naplánovat. Já jsem si třeba na tohle to ulibil kalendář, a mám takovou techniku, která říkám, co není v kalendáři, to se nestane. Jo? Ale pokud nepoužíváte Google kalendář, pokud používáte Outlook, pokud používáte papírový kalendář, tak ty techniky, co bych vám teďka chtěl ukázat, tak jdou využít i v tomhle. Já teda mám jenom, když to zjednoduším, jeden kalendář, kde dávám vlastně cokoliv. Jo? Vidíte, že třeba dneska tady mám tu přednášku pro, pro Muny. Včera tady bylo kolo s Ivanou, jsem byl pro na kole s manželkou, tady nějaký přednáška a večer webináře jsem se vzdělával já. Ty modré věci jsou schůzky věci, které se musí stát v ten daný čas. Jo. A co myslíte, že jsou ty oranžové věci? Já nevím, tady chrom zvětšit zoom, příprava na přednášku osobní produktivita, nebo já vám možná pomůžu, když půjdu tady takhle do budoucnosti. Jo, to už jsou prázdniny, Tady to jo. Takhle vypadá třeba můj prázdný, uh, prázdný týden. Napadne vás, co jsou to ty oranžové věci, je? jo, když zbyde čas na likvidaci no. mailů. Uh, nebo když, když zbyde čas na přípravu na přednášku na osobní produktivitu. Ale já jsem tady potil ty slajdy, abych měl nějaký slajdy. Uh, já jsem si tady dělal přípravu, co všechno uh, má být. Ne, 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 ne že kdy, když zbyde čas. Hele, Kam si píšete úkoly? třeba, když byste měli, budete psát diplomku, tak máte diplomku odevzdávat prvního, teď si myslím prvního pátý, a k, kam si p, píšete úkoly, kdy udělat prostě nějakou rešerši, kdy oznámit tu diplomku, kdy ji dát vytisknout, kam, si to, kam k, k, v čem to plánujete? Minimálně, že máte někde seznam těch věcí, co máte udělat, aby se ten úkol splnil, aby se to někam posunulo, tak aspoň víte, kolik to máte před sebou. Jo? Možná to můžete zabalit rovnou teďka, když zjistíte, když si sepíšete všechny ty úkoly, že to nedáte. A tenhle ten, tenhle ten systém, ale Katko, za mě má jednu nevýhodu, a vy, když to máte v Excelu, na papíře nebo v nějakém úkolovníku, a jedno, jestli používáte, já nevím, Asanu, Trello, Todoist a něco podobného, tak vlastně co úkol, jenom jako řádek. A možná je tam uh, termín splnění, kdy to máte dělat. Mně se velmi osvědčilo dávat si úkol i do kalendáře, ale formou událostí. Jo, já vím, že abych si tady nachystal ty slajdy, podíval jsem se, na nějaké očekávání od vás, abych si připravil tady to témata, o kterých budu mluvit. Takže mi to o, o, zabere prostě celý dopoledne. Tak jsem si dal do kalendáře schůzku sám se sebou, příprava na přednášku. A v okamžiku, kdy to je splněný, tak jenom změním tomu barvu, to nějak očkrtnu nebo bych to mohl smazat. Tady v rámci přípravy na tohleto promítání jsem si musel zvětšit měřítko, abyste to rozumně viděli, třeba v mailu, nebo abyste dobře viděli tady ten kalendář. Tak to je taky zvětšený, hotový. Tak to dokončím. Jo, ty oranžové věci jsou pro mě úkoly. Zítra budu tady dvě hodiny natáčet nějaký video, potřebuji dořešit vzdělávání v oboru, a já se zase vrátím do toho prázdného týdne. A vlastně mám takovouhle šablonu prázdného týdne. Jo, já vím, že každý den trávím tři hodiny řešení mailů. A teďka podívejte se na tu křivku. Na, kdybych ty maily řešil tady dopoledne, tak já to nejproduktivnější období zabiju tím, že se budu babrat někde s mailama. Jo, na maily fakt nepotřebuji být Einstein, tak to dělám odpoledne, když už už prostě tělo, tělo je unavený za kalendáře. Takže vím, že každý den řeším tři hodiny maily, tak je to tady prostě v kalendáři. Vím, že pondělní rána je peklo. Jo. to se mi moc jako nechce pracovat, ale zase o, vím, že každý týden musím strávit čtyři, plus minus čtyři hodiny nějakým vzděláváním v oboru, pročítáním článků. Google je známý tím, že nám prostě jako partnerům posílá spoustu mailů, o, spoustu mailů, co bychom se měli učit na další zkoušky, na recertifikace. Tak mám tady Prostě vyhrazený čas, 4 hodiny na vzdělávání. Jo, nebo, hele, teď doufám, že mě neuslyší dcery. Já každý úterý ráno, v šest ráno, projdu byt a najdu jednu věc, s kterou si třeba dcerky už nehrají, nebo kterou nepoužíváme, zabavím ji odnesu do sklepa a ze sklepa vezmu nějakou jinou věc, kterou jsem tam odnesl před měsícem a dám ji někam na, na bazar, nebo to někomu daruju. Jo, ale... Než, než tu věc co najdu, odnesu do sklepa, napíšu ten inzerát na, na, na internet, tak to nějakou dobu zabere. Jo, a takhle vlastně se snažím udržovat. My bydlíme tady v panelákovém bytě menším, aby jsme neměli víc věcí, než se nám sem vleze do, to, do, do toho bytu. Jo, takže ty oranžové věci jsou pro mě, oranžové schůzky jsou pro mě úkoly. A já díky tomu, že se snažím jak ty úkoly, tak ty schůzky dávat e, do... Na správný čas, a já vám to možná ukážu, já jsem dřív používal takovou pomůcku. Mám tady kalendář zóny práce. A když se vrátím, tady, když jsem to ještě používal, no, tak ne, tady. Jo. Jo, dokonce jsem měl takový muster v kalendáři, kdy na základě toho, že jsem skřiván, jsem si vyhradil, že ráno mezi 6. a 9. budu dělat tu jako produktivní práci. Nejenom protože jsem skřiván, ale protože co? Protože do 9. hodin moji klienti spí, nikdo mi netelefonuje, já se můžu soustředit na práce. Jo, pak mělká práce, co jsou nějaké schůzky nebo nějaké vyřizování, papírování. Mně se osvědčilo odpoledne psaní článků, natáčení videí a podobně. A zase tady je o, ta mělká práce. Mimochodem, výborná, a, výborná knížka na tohleto téma, a, opět od Melvilleu Hluboká práce, kde vlastně autor, autor zmiňuje, že my trošičku ztrácíme schopnost se soustředit, zažrat se do té práce a dělat tu hlubokou práci. Pro mě to období ráno, je právě pro tu produktivní, pro tu, pro tu hlubokou práci. Tak a v tenhle ten moment, pokud to, mám, uh, pokud to mám takhle v kalendáři, tak je velká šance, že se to stane. Jo. Navíc mohu díky tomuhle plánování, mohu slibovat uh, realistické termíny. Jo. Kdyby teďka Jitka řekla, OK, hele, potřeboval bych, já nevím, kurz na Gmail, tak já, když se podívám do kalendáře, tak vidím, že první volný termín, jo, že by to šlo možná tady v pátek, v pátek druhého, mám, uh, mám volněji. Uh, jo, můžu, díky tomu, že to mám naplánovaný na několik měsíců dopředu, tak mohu slibovat realistické termíny a hlavně to dodržím. Hele, tak uh, tady koukám na to, debile zvolní, flákej se nebo se zblázníš. Máte někdo tip, proč je to, proč mám v kalendáři tyhle ty schůzky, když to dám vyhledat, debile, zkusíme. Vidíte, že to je jako celkem pravidelně, co si myslíte, že, že v té době, v tom, v tom období dělám, když mám v kalendáři debile zvolnit, flákej se nebo se zblázníš? Jo, hle, uh, skoro trefa, ale úplně vedle. Omlouvám se. <laughs> ne, uh, protože kdyby, kdyby fakt freelanceri, živnostníci, to měli tak, že když se podíváte, tady je to o 5. srpna, skoro celý den, 12. srpna, 19. srpna, 26. srpna, je to jako v pracovní době, jo mít tady schůzky, které mám, jako aby, abych se jako nepřepracoval. Uh, to, tak by vši, každý chtěl být freelancer, aby, jsme se, aby se mohl takhle flákat. Ne, uh, třeba já mám kamarádku, která psycholožka a ta má podobné schůzky, které nazývá schůzky sama se sebou. Natalka má prostě schůzku, která se jmenuje schůzka sama se mnou nebo mám kamaráda, on Petr je nějaký finanční ředitel dřevařských závodů, on má pravidelně v kalendáři schůzku procházka v lese. Mimochodem Petr nenávidí les. Petr chodí relaxovat do o, shopping center, chodí do Olympie, prostě se tam prochází a, a říká, ty jo, konečně jako normální, konečně lidi, jo, protože les má spojený s prací. A vlastně tohle to je podobná, podobná schůzka. Já tímhle mám udělané rezervy, a všimněte si, že to je prostě náhodně, o Pátek, úterý, pátek, úterý, úterý, pondělí, pátek, čtvrtek. Mám udělanou rezervu pro případ, že se něco nepovede. Jo, já vím, že kdyby třeba tady tyhle ty webináře se protáhly a já jsem nestihl vyřešit maily, tak mám tady rezervu. O rezervu o ještě celý den. A z té ukraju. Jo, to je takový ten polštář o, pro případ, že se něco pokazí. To, co jsem říkal, jak, jak, jsem říkal o Michaelu Tysonovi, že to říká, každý má nějaký plán, dokud přijde, než přijde Mike Tyson a dávám ránu mezi oči. Jo. Já bych si, o, když plánujete, ať už tu diplomku nebo cokoliv, co má nějaký termín odevzdání, tak bych počítal možná s, jako s nejhorší možnou variantou, a uh, udělal si tam dostatečnou rezervu, ale dokud ta rezerva nebude v kalendáři, pamatujte na to pravidlo: co není v kalendáři, to se nestane, tak uh, uh, tam vleze určitě něco důležitějšího. Jo, takže pro mě je to takový ten polštář, aby věc, která když se uh, něco se pokazí, tak abych měl z čeho čerpat. Abych to nedělal po večerech, anebo aby mě to nezasáhlo do víkendu. Jo? Uh, víkendy právě mám uh, slečna, která se přihlásila o slovo. Uh, víkendy mám právě na, to, na, to odpočínk, na ten odpočinek. Snažím se o víkendu vůbec jako nepracovat. A stejně tak uh, po 6. hodině, když zavřu tady notebook a mám domů ještě s dcerama, že když zavřu ten notebook, tak uh, tatínek dopracoval a už se může dělat, už se může dělat Tak, tolik k tomu, uh, kdy bylo zvolní, flákej se nebo se zblázníš. A možná jste si všimli, tady pátek je malá sobotěnka, já se snažím každý pátek mít takhle vyblokovaný, ale to není to, že bych právě v pátek nepracoval, ale v pátek pracuji pro sebe. Nepracuji pro klienty, neberu školení, neberu konzultace, ale pracuji třeba, já nevím, máme tady mastermind skupinu, já se hlásím na nějaký kurzy, pracuji na svém webu, vzdělávám se a podobně. Jo? Ale zase, kdybych já tohle, ten pátek je malá sobotinka, neměl v kalendáři tak tam určitě naskočí něco, co je, jo, co je, důležitější. Nebo co je důležitější, co si myslí okolí, že, je, že je důležitější. Ona konzultace pro klienta, školní pro klienta a podobně. Jo. Vy jste měli, pokud se nepletu, s Robertem Vlachem nějaký sezení týden 14 dní zpátky. Jo. Robert, když psal knížku na volné noze, neříkal vám o tom, jak to psal? Robert, když měsíc, on napsal knížku, to je asi nejtlustší knížka, kterou jsem kdy viděl. No. A tomu to ještě třetinu z toho poškrtali, že to nikdo nebude číst, tak to je dlouhý. A Robert po prvním měsíci nebo dvou, když uh, psal knížku, tak zjistil, že s tímhletím tempem by tu knížku psal deset let. Dobře, tamhle napsal jednu stránku, tamhle druhou stránku a trvalo to strašně. Takže si fakt udělal sprinty, udělal si bloky, kdy dělal jenom na té knížce. Musel si to vyhradit, vyhradit, čas kalendáři, aby mu tam nepřišla klientská poradenská práce. No a pak, to, pak tu knížku dokončil, dokončil, v termínu. Tak, hele, my jsme teď ve stavu, kdy já mám nějakým způsobem naplánovaný, naplánovaný věci. Vím, že prostě dneska odpoledne mám přednášku pro vás a že se musím věnovat nějaký čas té přípravě. Ale jakým způsobem se teďka motivujete k tomu, aby ty věci se staly? Jo, když už to, když už to uh, máte naplánovaný a měla byste, měli byste třeba fakt začít psat tu diplomku, tak jak se k tomu donutit, jestli to udělat nebo ne? Máte nějaký tip, uh, co používáte, co vám funguje? Ale já třeba uh, mám takovou rutinu, návyk, uh, že každý pátek si vezmu tady tenhle ten papír, a já už ho mám možná uh, 5, 6, 7 let. Je nadepsané Your Life in Weeks, a já to teď ukážu, jak ta tabulka vypadá. Je to teda trošičku morbidní. Jo? Je to takováhle tabulka. Kde tady jsou roky vašeho života a tady jsou týdny v tom daném roce? A já si vlastně každý pátek, když dělám o, právě nějaký zrekapitulování týdne, odškrtnu jeden ten čtvereček. Já jsem momentálně někde, někde tady. Jo, tady jsem se narodil, teď jsem někde tady, tady, pokud statistiky nelžou anebo se nevymyslí lék na dlouhověkost, tak tady někde umřu. A já si vždycky říkám, hele, teďka mi psala Jitka, jestli bych vzal přednášku pro Muny. Mně to zabere tak jednu sedminu tady tohoto čtverečku. Má ta přednáška pro mě, tak takovou důležitost v mém životě, abych obětoval tady jednu sedminu toho čtverečku pro tu věc? Jo, nebo přijde klient, že bych chtěl, abych pro ně nevím, čtvrt roku školil. A já si řeknu: Ty jo, má tady tenhle ten úsek takovou hodnotu, ty prachy, které za to dostanu, mají tu hodnotu, abych o tom obětoval tady čtvrt roku svého života. Jo, je, je to drasticky, ale pak já, když nějaká věc se mi do ní nechce, tak si říkám, ty, jo, hele, už to měl možná jako dělat tady daleko dřív. Je to pro mě takový, abych fakt jako ani jeden den, ani jeden týden, ani jeden měsíc, ani jeden rok nebyl stejný, aby se to pořád posovalo nějakým způsobem dopředu. Potom další technika, co, co mi funguje. Znáte někdo techniku žábu, praktikujete, Mm -hmm. Hele, ta technika spolkní žábu říká: Hned jak se ráno probudíš, tak udělej to nejhorší, co tě v ten den čeká. Může to být, že máte třeba zavolat nějakému klientovi, který je problémový. Nebo to, hele, dneska bych měl říct kantorovi, který mi dělá. Uh, já nevím, jak, jak se to jmenuje, to sparring, sparring partnera u diplomky, že prostě to nestihnu. Jo? Ráno spolkněte tu žábu jako první, protože ráno je to rosnička, ale ona postupně, jak krmíte těma negativníma emocema, tak večer je z toho obrovská dopucha. Pro mě spolkní žábu je studená sprcha. Já, když ráno spolknu žábu ve stylu studené sprchy, už nic horšího mě ten den nečeká. Jo? fakt zkuste, zkuste, tu nejhorší věc, si ráno říct, co vás ten den čeká a udělejte ji hned. Pak už ten den je celý sluníčkový. Mimochodem na techniku spolkní žábu je celá knížka, ani možná nemusíte číst, protože princip je jednoduchý. Udělat tu nejhorší věc jako první a pak už dělat jen ty, jen ty příjemny. Hele, já jsem tu spolkní žávu trošičku rozšířil. Mám uh, seznam, kterému říkám buzzer lístek. Znáte někdo termín buzzer lístek? Když tak zase se prosím přihražte. Uh, hele, proč, uh, proč ne? Protože já to mám úplně stejně. Jo, uh, já třeba potřebuju trošičku stres. Abych, abych se dokopal k výkonům. Proto t -o, ve finále ty slidy. Já samozřejmě, od té doby, co mi Jitka napsala, tak měsícem jsem zhruba přemýšlel, o čem bych tady dneska povídal. A pak jsem zjistil, že vlastně nebudu dělat skoro žádnou přípravu ani slidy, protože to nemá cenu, přece to stejně zase rozpadne a doufám, že to skončí nějakou diskuzi. Jo, takže já potřebuji nějaký stres, nějaký tlak, aby uh, to klaplo. Protože pokud tam ten tlak nemám, tak já nemám respekt vůči tomu úkolu a nedopadne to. Uh, proto ve finále ty slidy a tu poslední dočištění jsem dělal až dneska, dneska, dneska dopoledne před no, tou naší přednáškou. Mimochodem, uh, Katko, uh, pokud to odkládáte, tak zkuste jednoduchou techniku. Pokud jste s tím v původě, tak to nechte. Jo, Ale pokud ne, zkuste jednoduchou věc. Rozepište si ten velký úkol na drobný malý úkoly. Jo? Třeba kdybyste chtěla začít běhat, tak si jenom dejte úkol, že večer si, bo ka chcete každý ráno začít běhat, uh, tak si večer nachystejte, první týden si nachystejte vždycky uh, boty na běhání. Jenom si je nachystejte. A týden si každý večer chystejte uh, třeba k posteli. Ale nechoďte běhat. Druhý týden, jak se ráno probudíte, tak si ty boty nazujte, zavažte, rozvažte, zujte a jděte zpátky do postele. Třetí týden uh, siďte vítahem výtahem aspoň dolů před barák, ale ne, abyste pro Boha šla běhat. Čtvrtý týden oběhněte barák, ale já vám garantuju, že hned ten první týden, když už si ty boty nachystáte, tak si řeknete, jo, tak nejsem tak blbá, když už jsem si nachystal ty boty, tak jdu běhat. Protože mozek, uh, on se nestihne tak rychle, uh, rychle bránit. Vlastně zase pěkná knížka, myšlení rychle a pomalé, my to ratio je pomalejší než nějaké naše emoce, takže vy když se impulzivně rozhodnete, půjdu běhat, tak mozek, než si uvědomí, hej, ona už běhá, sakra, co to dělá, teď má, má být v posteli, uh, tak to, to, ta, ta emoce jako je tak o tolik rychlejší, že ten, to, to ratio to nestihne vám v tom zabránit. Jo, takže zkuste třeba ten úkol roz, rozsekat na nějaký jednotlivý, jednotlivý malinký kroky a pak ten malinký krok udělejte. Jo, třeba pro mě, když mám natáčet video, já, já mám YouTube kanál a moc se mi občas nechce do toho, tak jenom si obleču, já mám šťastnou lektorskou košili, tady tu modrou, tak si jenom obleču tu modrou košili. Kristýno, nesmějte se, když už mám oblečenou tu košili, tak bych byl blbec, abych nezapnul tu kameru, nezapnul tu nahrávání a prostě půl hodiny nevěnoval natáčení toho videa. Nebo naopak, jako můžu být takový vůl, že si obleču košile, pak si ho vysleču a pak si říkám, hele, nejseš jako idiot, proč tohle to děláš. Zkuste to jednu drobnou, drobnou, věc. A pokud je to nějaký dlouhodobější návyk, o kterém mluvila tady Anička. Jo, ale já mám třeba, o, jsem si slíbil, že když ta dnešní přednáška dopadne dobře, tak si skočím pro víno, tady do vinotéky a jak přes týden nepiju, tak o, si to oslavím. O, takže zároveň je dobrý, prostě za ten úkol si možná dát nějakou, nějakou odměnu, ale rozdrobit to. Stejně tak prostě, když třeba, já nevím, teď první, co, co mě napadlo, kam, kamarádka, cvičí koně na takové ty nedostihy, ale takové, jak, jak, taková ta, jak oni skáčou, dělají různé překážky, taková ta, spíš takový ten koňský balet. Samozřejmě, když bych vzal jako mladýho koně a řekl mu teďka přeskočíš tady to, tak ten kůň se lekne už to nikdy nepřeskočí. Jo. A, ale když postupně m, děláte malé překážky, pak větší překážky, a, tak ten, člo, ten, člověk, zvíře, cokoliv, získá sebe důvěru a, a, pak si na to troufne. Hele, a takže, Kristýno, rozrobit a zač začít tou malinkou drobnou věcí. Hele, e, 1. ledna, když si vybavíte, dali jste si někdo z vás nějaké předsevzetí. Jo, řekl jste to tady momentálně před 86 lidma. Což je docela jako fajn, takhle, e, Terezo, napsat to třeba na Facebook. Jo, hele, v květnu uběhnu půlmaraton. A jak to je jednou na Facebooku, tak se to musí stát, jinak se vám budou smát. Druhá věc, e, je potřeba mít, uh, uh, nebo to je třetí věc, co řekl Josef, musíte mít nějaký plán, musíte to mít naplánovaný, kdy budete zhánět ten recept, kdy to budete vařit. A pak je tam ještě druhá věc. Proč? Jo. Uh, hele, uh, fakt se to stalo. Uh, na škole jsme měli paní, říkej mi třeba Mařenka. Mařenka řekla, že by chtěla třikrát týdně chodit běhat. Mařenko, proč chcete třikrát týdně chodit běhat? Mm, protože já bych chtěla v květnu uběhnout pražský půlmaraton. Hele, proč chcete uběhnout pražský půlmaraton? No, víte co, ty lidi jsou tam takoví jako naspídovaní, oni jsou jako plní energie a já tam chci být mezi něma. Mařenko, a proč myslíte, že ty lidi jsou takový naspídovaní na tom, mm, ty běžci? Hele, pane mináři, to je podle mě tím, jak oni mají ty přílehavé hadříky a ty svítící hadříky, tak to všechno nabíjí. Tak. Aha, aha. A proč myslíte, Marie, že mají ty přílehavé hadříky a ty legíny a ty svítící oblečky? No víte, co já si myslím? Že to je proto, aby si mohli dělat selfiečka na Instač. Marie nechce uběhnout půlmaraton. Marie si chce dělat selfiečka na Instač. Marie je cvičitelka jogy. Co kdyby se fotila, jak cvičí jogu? No a funguje to. Zkuste si, když máte nějaké jako předsevzetí nebo nějaký plán, pětkrát říct proč. Možná zjistíte, že fakt jako není problém v tom, že nezdravě jíme, ale že třeba by bylo dobrý uh, Jozefe si pořídit polhovací stůl. Mimochodem jedna z nejlepších věcí, protože já taky furt jako sedím před počítačem, ale dvakrát, třikrát za den prostě z vědu stolem a pak stojím u té práce. Jo, jednak to má úplně jinou, jinou dynamiku, úplně jinou energii získáte, když u toho stojíte a zase nemůžete stát celý den u toho počítače. Jo, takže je možný, že to, hele, zdravě jíst, rozhodně jo, ale božná prostě by šlo udělat větší změnu tím, že si pořídíte, anebo lepší židli nebo ten polovací stůl a budete mít efekt okamžitě. No Aha. a pak třetí věc, co jste zmínil, mít nějaký plán. A já vám ukážu techniku, kterou používám já. Uh, přišel s ní, nebo uh, já jsem na ní došel v knížce Petra Ludviga, konec prokrastinace, buzerlístek. Petr teda to píše papírově, nebo teď mají aplikaci na buzerlístek. Mě, protože pořád vlastně koukám do kalendáře, kde plánu, tak mám tady kalendář buzerlístek lístek a mám to v separátním kalendáři, protože ten buzer lístek sdílím s člověkem, kterou si neskutečně vážím. Já si myslím, že ta paní se tam nikdy nepodívala, ale říkám si, co kdyby se tam nikdy podívala a viděla, že kecám. Protože já mám v buzer lístku na každý den pár takových věcí. Jo, mám tady třeba já teď trošičku jsem měřil spánek, experimentu se spánkem a zjistil jsem, že na mě má brutální vliv káva. O, tak se snažím jenom dvě kávy denně, druhou kávu tady koukám prázdný hrníček, tak ten, ten, tu událost celodenní učkrtnu. O, den bez piva, to uvidíme, jak to klapne. Jo, já mám velmi pozitivní vztah k alkoholu, protože mé máma celý život dělala degustátorku v pivaru. Já jsem byl odkojený pivem, ale mě přejezdím na silničním kole, tak mě strašně vadí, že mi z piva roste břicho a boucha mi o na, na kole. Tak se snažím prostě nepít pivo, ale občas, když se podíváte, jo, tady to třeba neklaplo. Tady v neděli to taky neklaplo. Jo, prostě mám na každý den x úkolů, o, já nevím, tady to cvičení, to už mám hotový. O, vidíte, že třeba studená sprcha, to už máte tady oč, očkrtnutou sovička s Eliškou už je taky hotový, to je za s dcerou. A Eliška, má devítělá dcera, nenávidí angličtinu, respektive na jaře, loni, to byl její nejhoř, předmět, který říkala, že nejméně miluje angličtinu ve škole. A my jsme začali spolu dělat Duolingo, si znáte aplikace na výuku jazyků, a každý den se snažíme, společně sedneme a uděláme jednu lekci angličtiny. Teďka máme nějakých 123 dní v kuse, kdy každý den jsme vlastně trénovali angličtinu. A když je liška teďka před, po, uh, před pololetím paní učitelce měla říct, který je její nejoblíbenější předmět, tak řekla angličtina. Protože naraz viděla, jako, že se to dá použít. Uh, Začali se dívat na anglické pohádky ze se ségrou. Jo, ale mám tady plán každý den s Eliškou strávit těch pět minut a udělat s ní tu jednu, jednu lekci. Jo, nebo teď experimentu se spaním. E, já dokážu, přátelé, ovládat své sny. N nemáte to někdo, lucidní snění, že když si řeknete, že e, Aničko, já když se podívám ve snu na ruce, já jsem se to kdysi naučil, já, když se mi něco zdá, a teď tam uvidím ruce, tak já si uvědomím, že to je sen. A pak můžu dělat cokoliv. Ale není to, není to, jenom vaše Edison, Mendeleev a další tohle to používali. A já teda v tom nevidím nějakou jako EZO věc, ale prostě to podvědomí je mocný. Mě třeba, když jsem, když jsem o, byl právě na té ředitelské židli, mě se každý den po těch čtyři roky zdál jeden a ten samý sen. Jo, to je jedno, jak, jaký, ale v podstatě změnil jsem práci. A já nepříjemný sen. Jo. Vždycky se mi zdála nějaká scéna a v té scéně ten člověk mi řekl, pamatuj na něco. A to se příští den stalo. Moje hlava to samozřejmě věděla, podvědomě tušila o tomhle problému a mě to takhle podvědomí prostě ve snu. No, změnil jsem práci, sny, sny tyhle ty divoky zmizely a já prostě dokážu ty sny ovládat. Když se všimnu ve snu rukou, tak můžu dělat cokoliv. Můžu vymyslet lék na rakovinu, můžu Odhadnout, jaký máte heslo na Wi-Fi aničko doma. Jo? Myslím si, že by to šlo vyřešit, ale já vždycky lítám. Já se na to vyfláknu, řešit lék na rakovinu a já jdu lítat. Strašná zábava, ráno se probudím, ty mináře, zase si lítal. A snažím se vlastně večer nějakou meditací si ten sen trošičku naprogramovat, jo? nějakou, abych, abych to trošičku, trošičku řídil. Mimochodem, uh, Edison, si tady to síly podvědomí a snů byl vědom a on pořád vymýšlel, když měl vlastně žárovku, měl tam vlákno, tak nevěděl, jak to udělat, aby to vlákno nezhořelo. A Edison si chodil po obědě lehnout, nebo když večer si šel lehnout, tak si dal k pravé ruce tušku a blok, a levou ruku dal takhle jako přes postel, přes hranu postele dal do ní olověné kuličky z ložiska a pod tu ruku si dal kovový talíř nebo pánvičku. Vlastně, když nastane ta REM fáze, kdy když se nám zdají sny, tak nám povolí svalový napětí. A on to pustil tu ruku, ty kuličky spadly do toho do toho talíře a probudili ho. A on si zapsal, co, co co ho první jako napadlo po tom probuzení. Mendelejev věděl. Že jsou nějaký prvky, které jsou nějak, by měly být nějak seřazeny. On si udělal karty a furt se s těma kartama hrál. Před spaním se jí hrál s těma kartama, a věděl prostě, že vodík bude asi někde tady, kyslík tamhle, ale nevěděl, jak to seřadit. Jednou ráno se probudil, poskládal ty karty, jak se mu o tom zdálo ve snu, a ob, no, zařadil tam nějaký prvky, které ještě nebyly objeveny. A jestli se nepletu, tak v té, v tom, v té knížce, kde to popisovali, myslím, že v proč spíme, to bylo takže udělal jenom tři chyby v tom, jak byla ta periodická uh, tabulka prvku. Jasně, on už to věděl, to, to, ten mozek měl všechny ty informace, jenom vlastně v těch určitých spánkových fázích dochází k nějakému uh, třízení informací. Mimochodem, výborná knížka na tohleto téma. Když už tady da, uh, dávám uh, k dispozici knihovnu. Uh, proč spíme? Já se pak k tomu možná ještě vrátím, jestli zbyde část. Určitě doporučuji za mě nejlepší kniha roku 2019, co jsem, co jsem četl, proč spíme. Uh, tak, ale k tomu, zpátky k tomu buzelístku, takže mám tady na každý den x věcí, které udělám. A to jsou prostě, není to, že by to bylo úkol na půl hodiny, jo. studená sprcha je tři minuty pod studenou vodou, tady je svíčení je práce na pět minut, se sovičkou je pět deset minut, den bez piva, jenom si večer odškrtnout, že se to stalo. Jo, snažím se nepřerušit na řetěz a zároveň mám evidenci, když se to nesplní. Jo. Kdyby tady byl každý den den bez piva, nebo tady to nikdy nechoď spát, aniž bys dal zadání svému podvědomí. Kdybych prostě viděl, že za poslední 14 dní jsem se na to vyflákl, tak prostě tu techniku asi nebudu dělat. Zase nemá cenu se stresovat s něčeho, co, co mi nejde, co, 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 mi není přirozený, abych to lámal nějak přes koleno. Tak, hele, to je buzer lístek. Pojďme nějaký další praktický typy. Jak to máte s vyrušováním? Máte, přihlásíte se prosím někdo, kdo prostě nedokáže udržet koncentraci třeba půl hodiny, aby psal tu diplomku nebo četl knížku. A pokud někdo takový problém máte, nebo máte i řešení na tady to vyrušování, plus minus to všechno sedí. Ta primární emoce je, je o mě zájem. Někdo mi píše. Jo, něco božího, třeba zrušili, uh, Babiš řekl, že nejenom maturity se zruší, ale zruší se i do rovnou dostanu vysokoškolský diplom. A uh, My čekáme nějakou jako pozitivní věc, že tam bude, ale většinou je tam jako nějaký průšvih. Uh, proč uh, to vy, vyplavuje endorfin, dopaminy, oxytocin, tyhle ty notifikace, proč ta emoce je o mě zájem, je pro nás tak důležitá, protože 50 tisíc let zpátky, když jsme byli ještě v tlupě, tak pokud o nás nebyl zájem jako o jednotlivce, tak nás ta tlupa někde nechala. Jo, pokud jsme byli staří, zranění, nemocní, tak ta tlupa nás opustila, nebyl o nás zájem. No a my jsme umřeli. Že my proto máme tendenci se združovat, držet se dohromady. A kdykoliv nám někdo píše, tak je to pro nás ta pozitivní zpráva. Hele, Jana si našla krásný spouštěč, tu muziku. O, mimochodem, o, třeba výborná aplikace na tohle, to je Brain FM, opuští takový, tam ani nejsou, to nejsou písničky, ale jsou to, ani, ani to nemám nějakou melodii, jsou tam prostě nějaký zvuky. Brain FM tvrdí, že to je podložen nějakým neurostudiem já to moc neřeším, jestli to je podložen neurostudiem ano nebo ne, prostě to, uh, prostě to funguje. No, takže s tím vyrušováním možná bych si našel nějaký spouštěč. Když mám něco dělat, mám za tu diplomku, tak to může být vázané na hudbu, může to být vázané na prostředí. Jo? Může to být vázané tady na tu, na tu košili. Udělat si nějaký spouštěč a potom, vy jak jste, Jano, říkala s tím těma 50 minutama, tak velmi podobná technika je Pomodoro. Znáte někdo Pomodoro? Jo, Pomodoro je, nebo Italové mají tady takovouhle minutku, Navaření té omáčky na špagety Pomodoro. A Pomodoro říká, že si nastavíte 25 minut a 25 minut makáte. Je to takový nějaký sprint. Jakmile to dokončíte, to Pomodoro, jen, jenom těch 25 minut píšete diplomku. Minutka zazvoní a pět minut si dáte pauzu. Prosím vás, pauza neznamená, že půjdu na Facebook se podívat, jaký jsem dostal lajky. Pauza znamená prostě udělat jinou činnost, udělat změnu té činnosti na svého předpočítače. Takhle ty Pomodora 25 plus 5 opakujete čtyřikrát a pak si dáte delší pauzu. Jo? Já třeba na to používám tady nějaký, nějakou aplikaci, dáte do vyhledáče Pomodoro a tak najdete, nebo jsou me mechanický. Tohle jsem ukradl mojí dceři, Klárce, 12-letý. Klárka nerada dělá domácí úkoly. Tato odprokrastuje vždycky až jako na nedělu večer, možná na pondělí ní ráno. A my jsme zkusili jednu věc. Hele, Klári, já to tak natočím na 10 minut. 10 minut dělej domácí úkoly. Ona přiběhla poprvé za 8 minut. Tatínku, tatínku, ještě to nezvonilo a já mám hotový všechny úkoly. Protože 10 minut, nebo v případě Pomodora Josefe, 25 minut, není vůbec dlouhá doba. A většinou jano to skončí tak, že vy se do toho tak zažerete, že se dostanete do takzvaného stavu flow, kdy úplně přestáváte vnímat čas. Jo, děcka ve flow jsou pořád. Jo, když vidíte malý dítě, jak si hraje s legem, tak můžete mu střílet u hlavy. A prostě je hladový, nepije, o, vedle hraje hlasitá hudba, to děcko je v tom svém vlastním, vlastním světě a koncentruje se. Jo, takže nějak si to měřit, aby to, aby to fungovalo. Potom je dobrý dar vědět i okolí, že pracujete. Jo, já třeba dřív jsem používal tady takové kartičky, že jsem měl na dveřích, ono tam asi zrcadlově vidíte, jo, volno jsem k dispozici, pojďme si povídat, to jsem měl v práci. A na druhé straně nerušit, makám jako šroubek, přijďte později, prosím. Jenom dát prostě ostať okolí na vědomí, že musím makat. Jo, pokud jste na kolejích nebo na nějakém privátě, a, a tak je dobrý prostě všem říct, spolubydlícím, hele, tohle je jasný signál. Jo? Ale pak je důležité, pokud někdo z vašich spolubydlících, kolegů, začne používat podobnou techniku, a zvláště je to vidět u šéfů. Všichni používáme, máme domluvu na tady tohleto, ale šéfové to porušují musí to dodržovat taky. Jo, pokud já jako podřízený mám tohle, že mě nemá rušit, tak ať mi dá prostě ten prostor. Ve firmách se používá občas, lichý hodiny jsou vyrušovací, povídací, sudý hodiny na koncentraci, na, na a, hlubokou, hlubokou, práci. Tak, e, prostě udělat nějaký spouštěč a dát vědět okolí, jestli se něco děje. Hele, vidíte teďka můj mobil. Ten Forest je pěkná sviňárna. <laughs> A vy si nastavíte, jak dlouho jak dlouho budete uh, uh, se chtít, chcete koncentrovat. Mimochodem je tam možnost pustit i nějakou hudbu. A když já tady dám zasadit tu, uh, ten stromeček, tak ono roste. Ale pokud bych ten telefon vodemknul, tak ten stromeček uschne. A vám se tady dělá les. Jo, so, roste vám tady les. No ale vidíte, že občas tady mám někde nějaký uschlej pahýl, když jsem to právě přerušil. No a když vám roste les, tak za to dostáváte virtuální penízky. A virtuální penízky můžete na, použít na nákup nových sazeníček nebo nákup nové hudby do meditační do té aplikace. Samozřejmě virtuální peníze si můžete koupit i za reální peníze. Ale co tam je nejzajímavější, že vy pak i za ty virtuální peníze můžete zasadit reálný strom. Já jsem vysadil zatím díky mé koncentraci jeden reálný, jeden strom. Jo? Tip na aplikaci, děkuju. ale my totiž spoustu věcí děláme úplně podvědomě. Jo, vlastně ty návyky. Představte si návyk, zlozvyk. Mimochodem ty atomové návyky nejsou jenom o návících, ale i o zlozvících, ta knížka atomové návyky. Představte si třeba, když, já nevím, kuřák, je ve stres, nebo ne, jste ve stresu a začnete to poprvé, to vyřešíte cigaretou. Cigareta ještě v pohodě. Jo. Třeba mám kamarádku, která stres na divadle řešila, že si dala panáka na, na kuráž. A ona vlastně, představte si vlastně ty synapse, nebo neurony a synapse v mozku, že to je zasněžená planina. A ona, když si dala to prvního panáka, tak prošla cestičku v tom sněhu. Šlo to jako blbě. Jo, ten panák ji nějak pomohl. Pak to zkusila po druhé, po třetí, po čtvrté a už si vyšlapala krásně cestičku toho zlozvyku, že když je ve stresu, tak si dá panáka nebo kuřák si zapálí cigaretu. Problém je, když pak Josefe chcete ten návyk, zlozvyk změnit, tak dost často, když prošlapáváte tu novou cestičku, tak zajdete do té už vyšlapané. se to v nějakou dobu vydržet, aby se, aby se ten mozek přeprogramoval. A stejně tak to může být uh, mo, uh, mobil. Já to třeba dělám tak, dívejte, jo, tady v Chromu, já mám záložky, jo, mám tady prostě záložku, já nevím, živnost, kde jsou věci ohledně podnikání, mám tady karty, záložky ohledně školení, procesního řízení, osobní finance, ale pak tady mám záložku nečum jo. A to je to zvědomění toho podvědomého návyku. Já prostě jsem měl takový jako návyk, když mám vyřešeny všechny maily, tak jsem šel na nějaký stránky, které jsou pod tím nečum Tušíte někdo, kdo, co je pod nečumsem? Facebook, Insta, LinkedIn, YouTube a atd., jo. A když vlastně udělám to, že aha, Aha, já jsem si tady dal nečum jsem, tak přece nejsem takový slabčák. Když už jsem si to stýbil, že nepůjdu během pauzy chodit na Facebook, tak to, tak to mě zastaví. Jo, jde jenom o to prostě si zvědomit ten automatický, uh, automatický zlozvyk. Hele, uh, já tady teďka koukám na můj plán. Že nejsem ani, ani ve třetině. Já, já no, vyberu možná z časových důvodů nějaké nej, nejdůležitější věci za mě. Hele, s tím kalendářem ještě tady. Všimněte si třeba tady, že mám vždycky na konci weekly review. Jo, já vlastně o, jak na týdenní bázi, tak i na měsíční bázi. Mám uh, Monthly review, pak mám i Yearly review. Snažím se vlastně na konci týdne, na začátku měsíce a na konci roku udělat nějakou revizi toho minulého časového období a pak toho budoucího. Uh, a v rámci toho Weekly review, já používám tady aplikace na procesní řízení, kde mám nějaký checklist, co vždycky v pátek musím udělat, jo. Naplánovat cesty, koupit, až to zase půjde, jo. Já jako lektor hodně jezdím a školím uh, po republice, naplánovat cesty, koupit jízdenky, rezervovat hotely, podívat se na neuhrazené faktury, vyřešit něco s procesu jdem. Cerkám jsem si, že každý pátek jim dám kapesné. Jo, nebo o, mám takový návyk, že každý týden si naplánu kafíčko jedna na jednou s klárkou nebo liškou. To neznamená, že jdem do kavárničky, nebo jako chodíme, když to je možný, tak jdem do kavárny, jedna z dcer si dá kakao, já si dám kávu. Máme hodinu třeba pro sebe, kdy si jenom tak jako povídáme a máme vyhrazený takhle čas. Kdy nás nic neruší, maminka tam není, druhá dcera tam není, takový nás jako hodina týdně, kdy máme nějaký chráněný prostředí, kde můžeme řešit, nevím, spolužák Martin se spíš dívá po Janičce než na mě a tak dále. Nebo na si posilovnu běhání na další týden, prostě mám na každý pátek seznam věcí, co musím rychle udělat. Nejde o to, že bych nevěděl, že si musím koupit jízdenky na plánovat cesty, ale jde o to, že tohle je proces, je to něco, co je automatický. Já bych to z hlavy jako vycucal, ten seznam, ale tím, jak to mám napsaný, tak to udělám daleko rychlež. Mimochodem, výborná knížka na tohleto téma, Checklist manifesto, Zatím teda nevyšla v češtině. A zajímavé na ní je, že Gavande, autor té knížky, není, není procesář, není jako technik, ale je to chirurg. On třeba zjistil, že nejčastější příčina zanesení infekce do rány je to, že si chirurg neumije ruce. Protože v okamžiku, kdy jsme třeba pod stresem, nebo naopak si myslíme, že jsme mistři světa, tak děláme chyby. Jo. Třeba krásná technika, kterou používají v Japonsku u rychlovlaků, se jmenuje e, ukaž a pojmenuj. Takže ten strojvedoucí, co, je, co jede v tom šikanzenu, tak přijíždí do Tokia a i když to celý řídí počítač, tak on ukáže, tady je návěstí dlo, přijíždíme do Tokia. V Tokiu se může jet maximální rychlostí 50 km hodině. On vlastně zvědomí nějaký proces a o, eliminuje tím tu chybu. Kdyby to jenom jako podvědomě zkontroloval, tak, tak tu chybu přehledne. Když tohle to zavedli v New Yorkském metru, jsem ve stanici, tohle z zpětný zrcátko, ve zpětném zrcátku nevidím, že by někdo nastupoval do soupravy, můžu odjet. Ja, pokud ten strojvedoucí v, v New Yorkském metře tohle co si začal říkat vědomě, nahlas, tak během velmi krátké doby se počet nehod v New Yorkském metru snížil o 80 Jo, takže já mám takhle zvědoměný ten weekly review. Jde o to, když mě tady v půlce někdo, já nevím, klient zavolá a přerušil by mě ten řetěz, tak já vím, kde jsem skončil. Jo? Já nezapomenu dát dcerkám kapesné, nezapomenu plánovat posilovnu na běhání. Nebo krásný úkol je tady smazat jeden úkol, který stejně nesplníš. Já se každý pátek podívám na další týden a vidím, že mi třeba tady. Dejme tomu, tahle ta firma, příklad, tihle to zrovna udělali, ale že mi neposlali podklady ke schůzce, tak já tu schůzku zruším s odvodněním, Hele, nemám od vás podklady, je to blbost, aby jsme se scházeli v 8 hodin, protože budeme první půl hodiny řešit, co vlastně máme řešit. Pojďme to posunout na další týden a pošlete, prosím, podklady. Jo, takže uh, mám takhle proces na týdenní, měsíční uh, a roční bázi, ale jde o to, že když já třeba v té roční bázi. A tady už mám yearly review na 2021. Jinak si tady značím věci, třeba, hele, si značím, že do profesních úspěchů na konci roku si mám napsat na web přednášku tady pro Muny. To teď není nachystané, to je fakt jako náhoda. Ale jde třeba o to, že dva, tři roky zpátky, já, jsem, já mám videokurzy tady na naučme se. A já jsem si někdy v únoru, v březnu vzpomněl, že jsem je nepožádal o vyučtování mých provizí. A tak jsem jim napsal a bylo tam nějakých 30 nebo 40 tisíc na nevyplacených provizích. V okamžiku, kdy vy objevíte nějakou chybu v tom procesu, tak ji tam hnedka doplňte ten, nebo preventujte tu chybu, aby se to příště nestalo. Jo, takže třeba, když chystáte jítko, chystáš jítko tady vystoupení v rámci od účok i čo a zjistíš, že minář je takový popletá, že si myslel, že to je 16.30, tak si můžeš do procesu co dělat před každým touhle přednáškou, třeba čtvrt hodiny před poslat lektorovi připomenutí. Jo. Aho, a díky tomu já vlastně ty mechanické činnosti, na které nepotřebuji být genius, a může to být třeba moje práce, jo, implementace Google aplikací, tak mám takhle přesně popsaný a nemůžu v tom dělat chybu, když budu někde pod stresem. Stejně tak prostě třeba, když natáčím videa na YouTube, tak mám tady naplánovaný video na, na zítra, pla o, padají vaše maily do spamu, co musím na to nastudovat, že musím dát mikrofon před pusu, mám si nasadit brýle, protože lidé mě bez brýlí nepoznávali, když jsem natáčel videa a, a, a tak dále a tak dál. Jo, takže udělat si i nějaký procesy, nějaký checklisty a nemusí to být jenom takhle pracovní. Třeba my s dcerkama máme oblíbený Baťův kanál a kdykoliv je možný, tak jezdíme na vodu na Mendry Moravy na Baťák. A máme tady kýpu, ale může to být zase v čemkoliv, v nějakém úkolovníku, v textovém dokumentu, nebo na papíře. Seznam věcí, co je potřeba nabalit, aby to klaplo. Jo? Když jsem posledně vzal ešák, příbory i konzervy a zapomněl jsem plynový vařič, já byl, a zjistili jsme to, až když jsme prostě byli kus po Moravě, tak jsem to dopsal no tady do toho seznamu, aby se to příště, uh, příště, nestalo. No a vidíte, že to třeba už tady sdílím Klárce, která si ty věci, ta starší dcera, která si takhle, takhle chystá. Tak. A přátelé, než to uzavřeme, z, to, z tohoto plánování, já můžu plánovat, jak chci, můžu mít sebe lepší plán, ale pokud mě zklame tělo, jo, jak Josef třeba říkal s těma zádama, nebo no, se budu se stravovat jako prasátko, tak to nedopadne dobře. Já tady mám ještě kapitolu ke zdraví. A možná bych se zaměřil na spánek. Hele, e, typněte si, kolik bychom měli spát denně hodin. A pokud nejste nějak ovlivněni nějakými extrémními faktory, tak středo Evropanovi se ustálí spánek na 8 hodinách. No, borci někdy na začátku minulého století dělali pokus, že se zavřeli do jeskyně, měli tam dostatek zábavy, jídla a nemuseli se budit a spánek se ustálil na 8 hodinách. Typněte si a ostatní můžete dát typy, o kolik si myslíte, že větší pravděpodobnost, že způsobíte dopravní nehodu, když spíte jenom pět hodin. Jo, kdyby 8 hodin, Monika se tak zatvářila, Moniko, kdyby etalon o, standard byl, že spíme 8 hodin, a je pravděpodobně, že třeba způsobíme dopravní nehodu jednou z tisíce jíst. O kolik je větší šance, že způsobíte dopravní nehodu, když budete spát jenom pět hodin? je jedenáctkrát větší šance, že způsobíte dopravní nehodu, když prostě spíte, spíte málo. Jo. Hele, červem to, to, že prostě dopravní nehoda, jo. to možná jako ublížíte sobě nebo někomu v okolí, ale vemte si profese, který spí málo. Jo. Lékaři, piloti z oceánských letů, letušky z oceánských letů, mimochodem nejvyšší výskyt rakoviny prsu mají právě letušky, které lítají uh, přes Oceán. Jo, protože prostě mají nabourané ty spánkové fáze, o, mozek nedetoxikuje. Jo, teď si vemte ten pan Havlíček, který tady byl zmíněný hned na začátku, jak tvrdí, že mu stačí 3-4 hodiny spánku. Jo. Já, když bych příště, až půjdu příště k volbám, tak se nebudu ptát možná na jaký mají plán, jaký mají politický program, ale budu se jich ptát, kolik toho naspali za poslední 24 hodin. Když půjdu k doktorovi, tak se nebudu ptát, pana doktora, kolik toho takových operací slepého třeba udělal za svůj život. Já se zeptám, kolik toho za poslední týden naspal. Ale s tím spánkem, ten neskutečný, jak to na nás působí. Já jsem třeba tím, že jsem začal rozumněji spát, tak jsem začal hubnout. Z ničeho nic jsem prostě začal hubnout, protože tam možná ten nedostatek spánku, stresu, o, v určitých spánkových fázích vlastně mozek detoxikuje, tak je možný, že prostě se něco mi hromadilo, já jsem prostě každý rok přibral kilo. O, teďka za posledních pět let já mám 20 kilo dolů a to nedělám nic moc extra. Jo, líp spím a začal jsem teda dělat o, přerušovaný půst, že jednou za týden se na o, jeden den nejím. Mimochodem, jestli vám připadá, že jsem teď trošičku nastřelený, to je proto, že mě teďka ten půst kulminuje. Jo, já končím dneska v 8 hodin, mi končí půst. A uh, je zajímavý, jak vlastně tělo dokáže, když přestane spalovat cukry a začne spalovat tuky, jak dokáže být uh, nastřelený. Vřel doporučuju tu knížku Proč spíme. Tam jsou třeba rozebrané i techniky. Uh, jsou lidé, kteří prostě nedokáží, nemůžou spát 8 hodin denně. Já prostě 8 hodin denně nevydržím v posteli. Já jsem ráno už po 6 hodinách jsem jak Fredka a přemýšlím, co bych dělal ale naučil jsem se chodit uh, spát po obědě, jo. To, že jsem ještě takhle jako odpočatý, to, že jsem přišel na poslední chvilku, jítko, tak je tím, že já jsem si šel na půl hodiny lehnout, jo. a počítal jsem, nějak jsem to brvě spočítal, a uh, mimochodem španělé, uh, to je, uh, to je uh, siesta, znáte španělskou uh, slovičko siesta, co oni dělají po, uh, po obědě. Siesta je původně z ora sexta, šestá hodina, 6 Šest hodin po probuzení, oni si jdou lehnout. Když se po druhé světové válce snažili ve Španělsku vymítit siestu, že vlastně budou obchody otevřeny i během obědové pauzy, nebo vlastně v restaurace obchody ve Španělsku mezi 12. a 3. mají dost často zavřený. A když se to snažili jako vymítit, tak se brutálně zvedlo množství kardiovaskulárních chorob, které bylo v populaci. ten spánek ovlivně ovlivňuje spoustu, spoustu věcí. Uh, protože to, proč, to, proč spíme, uh, možná bych si to nečetl, ale před spaním. Spousta lidí, co to četla, tak říkala, hele, já jsem to četl před spaním, já jsem tu knížku radši odložil a šel jsem spát, protože to je zdravější. Tak. Uh, přátelé, já tady mám ještě pár věcí ke stravě, půstům, osobní informační systém. Možná to je jí poslední věc, přece jenom Jitka mi totiž říkala, když jsme se viděli poprvé, že Jitko, ty drží všechno v hlavě. Je to tak? To není úplně pravda. Některé věci jo, ale uh, používám jinak Asano jako na, hmm. na věci. A hodně věcí držím v hlavě, to je pravda. OK, to se, to, to se omlouvám, já jsem to pochopil, takže fakt, jak máš super mozek, který si to všechno pamatuje. Přátelé, pamatujte, že uh, uh, to zase objevila ruská přichleška Zejgerníková, že když vy držíte v hlavě různé věci. Zkusím to jinak. Když odcházíte z bytu, z koleje, z, z baráku, stalo se vám někdy, že zamknete dveře, odejdete od k výtahu a vracíte se ke dveřím, zjistit jestli Jozefe. Hmm, to je signál toho, že jsme informačně zahlcení. že my držíme v té provozní paměti tolik informací a mozek začne nějaký vy, vy, vypouštět. Kem, já jsem do toho tématu osobní produktivity ještě zařadil věc, která se týká nějakou jako práce s informacemi. Já tady tohleto, co mám na hlavě, tak podle mě nemám kvůli tomu, abych si pamatoval nákupní seznamy, o, přípravu tady na tu přednášku a, a, tak dále, a tak dále. Proto se snažím vždycky cokoliv, ať slíbím, ať slíbím nějaký termín, tak to dát do toho kalendáře. Když o, Jitka mi tady dala nějaký podklady k přednášce, jak dlouho to bude trvat, tak abych to nemusel držet v hlavě, o, nějaký statistiky, když jsem tady měl brief od Dana Gamrotta, o, Vidíte, mimochodem on je, on je ten autor toho, proč nemám, nemám slajdy tak si to poznačím do nějakého systému. Jo, když mi někdo řekne, ale měl by si přečíst tuhle tu knížku, tak já mám tady seznam, dokument, knihy, které bych si chtěl přečíst. Jakmile dočtu teďka, co mám rozečnou knížku, tak mám tady další, další typy na a, knihy, které mi někdo počul. Stejně tak prostě s filmy. Filmy, ten mám zrovna momentálně prázdný, protože díky lockdownu prostě Netflix a podobný jsou, jsou, nás vrčí, nebo věci na prodej. Jo nějaký seznam, abych, abych to nemusel držet v hlavě, tak používám technologie, aby mi to nějak udržovala. A my jsme tyhle ty technologie už používali dřív. Vemte si třeba klasický úzel na kapesníku, že jsme si jenom poznačili tím, že uděláte úzel na kapesníku, že máte něco udělat. A tam je Aničko důležitý to, že mozek, když ví, že to máte nějak poznačený, tak on dá pokoj. Pokud si to nepoznačíte, tak mozek, hele, Aničko, zapomněla, že máš koupit rohlíky a furt otravuje. Stačí si udělat úzel na kapesníku. Mozek ví, že to je někde poznačený. Může jedno, že nevíte prostě, co úzel na kapesníku znamená, ale dá pokoj. Jo? A stejně tak to, jak jsme řešili to vyrušování, že jsou různý signály. Když si vzpomenete, Josefe, vidíte tam notifikaci, že Josefe, nezapomeň potvrdit něco. Tak já, já bych udělal to, že si to rychle poznačím, a ten mozek na to pak zapomene. Ten efekt zejgerníkové říká, že jakmile to má mozek poznačený, tak dá, dá pokoj. Možná znáte takovou tu asoci... A super! A Josef ukazoval na kameru, že má lísteček, kde to má poznačený. A může to být papírový diář, v mém případě je to třeba tady tenhle ten kýp, nebo taky si posíláme maily sám sobě. A v okamžiku, kdy je to vyřešený, třeba v Gmailu funguje to, tahle ta přednáška už je za náma, nebo pomalu za náma, tak já to archivu, ať to zmizí. Tady tyhle ty domácí úkoly jsem viděl, že holky tam vedle, tady já mám skleněné dveře, takže vidím, že dcerky, jak píšou domácí úkoly, tak už mají hotový domácí úkoly. musím zpracovat ještě učitnictví, ale jakmile to budu mít hotový, poznačený ty zaplacené faktury, uhrazené faktury, tak to, tak to jenom jako dám pryč. Jo, takže ten osobní informační systém nebo nějaký systém, jak si zapamatovat informace, které nemusím držet v hlavě, tak je dobrý ho plnit, ale zároveň, jakmile to splníte nebo nejste schopni to splnit, tak to odstranit, ať to tam nezavazí, ať ten, ať ten systém není zahlcený. Mimochodem, psychologové už v 70. letech tvrdili, že jsme informačně zahlcení. V 70. letech ale nebyly mobily, sociální sítě, internet everywhere, a nebyly Teamsy, nebyl COVID ale už v 70. letech psychologové tvrdili, že to prostě jako naše hlava nedává a že jediný, kdo nám v tom dokáže pomoct, tak jsou nějaký pomůcky typu diáře, asány a podobně. Tak, přátelé, tolik technikám, které se mě osvědčily, které fungují, prosím, vyberte si to, co vám bude fungovat. Když to bude jedna věc, když prostě Jozefe, místo, místo zdravé stravy zkusíte třeba ten polohovací stůl, což nemusí být polohovatelný stůl ale já jsem zjistil, že na mojí výšku 189 cm je ideální kastl od lahváčů. Když vezmete basu od lahváčů a dáte ho na výšku a položíte na stůl, tak je to přesně výška notebooku, abyste u toho mohl stát. S kamarádkou, s kterou přednáším, tak když to dáme na, naš, na štorc, to, tu kastlu, tak je to zase na její výšku. Jo? Nějakou jednu drobnou věc udělat každý den, vzpomněte si na tu knížku Atomové návyky, a pokud každý den... Uh, a já to teďka nevím, to číslo, pokud se každý den zlepšíte o 1 o kolik budete za rok lepší. Není to 365 krát, ale je to vlastně 1 na 1,01 na 365, což je moc. A já to teďka nevím z hlavy to číslo. Takže po podrobných kručkách to posunte. Tak přátelé, pojďme na nějakou diskuzi. Pokud máte dotazy, prosím přihlašte se, já vás vyvolám a rozeberem to. Tak, první je, jak řešíte případy, když, nevíte, když neumíte přesně odhadnout, jak vám bude dlouho úkol trvat? <laughs> hele, ajťácký pravidlo. Když ti, Jitko, ajťák dá termín, vynásob to dvěma a máš jakous takovou šanci, že to klapne. Takže já třeba, hele, upřímně, těch pár slajdů, co jsem tady chystal, tak mi nezabralo dneska celý, nezabralo celý dopoledne. Ale díky tomu, že jsem to měl někdy v 8 hodin hotový, tak jsem o, dneska byl ještě dopoledne to vězdit na kole. Jo, takže já to spíš jako o, nadstřelím, ale pak v rámci toho weekly review já ty události O, zkrátím na to, jak dlouho, jak dlouho trvaly. Případně používám tady aplikaci Toggl na měření, o, a to nemůžu ukázat, pardon, protože teďka zaznamenáváme tam klientský data, A ta aplikace Toggl mi měří čas na jednotlivých projektech a já pak vidím, že pokud firmu typu, já nevím, pokud třeba to digitální Safari mě příprava na to zabrala tady tři a hodiny, tak vím, že když příště přijde podobný projekt a budu mě dělat přípravu na, na ten projekt, tak vím, že to je tři a půl hodiny. Předtím jsem to měl i na dva dny, ještě jsem měl to vyhrazený, prosím, pátek dopoledne, ale stěl jsem to daleko dřív, jo. Takže v rámci toho weekly review já to pak zkracu nebo prodlužu, abych měl evidenci, jak dlouho mi to trvalo, ale spíš mám tendenci to nadstřelit, a pokud když to skončím dřív, za kratší dobu, tak jsem jenom jako příjemně překvapený. Ten druhý případ by byl horší. Super, moc děkuji za odpověď, to, uh, to se hodí i mně dost. Uh, další otázka je moje vlastně. Uh, máš nějaký způsob, jak zakomponovat do systému, do toho svého informačního systému nebo do všeho nějakou možnost spontánních schůzek a spontánnosti vůbec? Mm -hmm. Hele, o, jednak protože, OK, tenhle týden zrovna není jako vzorový, protože tady jsem měl ten webinář, který jsem fakt chtěl vidět, ale já právě tím, že mám tu, tu rezervu v podobě toho debile zvolní, OK, příští týden není, tady už je to taky vyčerpaný, jo, ne, tady je to taky vyčerpaný, tak kur kde je další debile zvolní? Jo, tady. Tak vlastně já mám o, možnost, aby mě ta práce... Uh, nepřetíkala do večera a do víkendu. Já prostě víkendy je můj, uh, můj svatý čas. A to mě zase, já jsem kdysi školil na Upolu, na Univerzitě Palackého v a školil jsem tam řádové sestry. A já jsem těm řádovým sestrám poslal domácí úkol v neděli dopoledne. A v pondělí ráno sestra Marie, doteďka si to pamatuju, ten její mail, já jsem v tom mailu viděl ten prst, zdvižené, kde sestra Marie říká, pane mináři, ani můj šéf, ten nejvyšší šéf v neděli nepracoval, tak co blbnete. Jo, takže o, neděle vidíte, že třeba tady je čundr s Eliškou, hele, nevíme, kam pojedeme. Jo, možná jako to nepůjde, protože bude lockdown, ale prosím, mám tady vyhrazený čas na to, aby jsme třeba ráno přijeli na nádr s Eliškou. Ona řekne, tenhle vlak se mi zrovna líbí a ona si vybírá podle barvy vagonku, e, a sedneme a buď pojedeme do Prahy, nebo pojedeme prostě, já nevím, na Vysočinu někam. O, takže tyhle ty, co se týče soukromí osobního života, já v podstatě vůbec neplánu. Ale mimochodem třeba plánu tady večer bez dětí. Jo, my jak máme takovou jako problematickou situaci s prarodiči, buď nemáme, nebo nemáme možnost, aby nám hlídali děti, tak máme s Ivanou vždycky pondělí, nebo tady to bylo v pondělí, tady to bylo v úterý, vyhrazen nějaký čas, ale co tam už budeme dělat, to je, to je prostě na nás. Ale si půjdeme do kina, nebo půjdeme si do kavárny, nebo já nevím, něco. A, ale tím, že já vlastně tu práci mám zaboxovanou pracovní dobou, a mám to třeba tak, že ani nečtu maily, jo. Všimněte si, že třeba mě tady nepřišly maily. A já mám udělané takové pravidlo, že jakýkoliv, jo, kdybych mě dítko teďka poslal mail, tak on nepřijde. On se schová někde, bude schovaný, a já se k tomu mailu dostanu až zítra odpoledne. Jo? Ale díky tomu já vlastně ten večer mám klidný, i kdyby se stal nějaký mega průšvih klient mi napsal, že něco nefunguje, tak já se to rozumím až zítra odpoledne, ale pokud by byl fakt velký průšvih, tak zavolá nebo pošle sms no, a plus to, kde byl zvolními mi dává tu rezervu na tu spontánnost, když přijde. Vždycky může přijít klient, který se neodmítá, tak díky tomu já mám tu, tu rezervu. Že vždycky. To říkají ITáci, Josef v 90. ITáci říkali, že bereme práci jenom na čtyři dny v týdnu, protože statisticky víme, že čtyři dny v měsíci, Uh, máme zavěrovanou síť a, a odvirováváme to. Nefunguje nám interní síť. Tak proto oni prostě to rozpočítali, že jeden den v týdnu budou řešit tady tyhle ty malérie a rovnou na ten den nebrali práci. Jo, Jitko, odpověděl jsem na dotaz? Určitě, jo, moc díky. Super. Co když mě zrovna ve správný čas zmáhá prokrastinace? Ty jsi mluvil o tom uh, dělání v těch správných věcí ve správný čas. Uh, tak co když v tom správném čase, i když vím, že to je správný čas, co když uh, mám problém s prokrastinací? Uh, Jitko, je tady ještě Dan Gamrot? No, nevím. Dané? Není tu, není tu. Protože já teďka něco řeknu, co hnedka všichni zapomeňte a Gamrot by to na mě použil, uh, by to použil pro, proti mně. Hele, podle mě nemá cenu jít na sílu. A já mám kamaráda, který se účastnil výzkumu, kde byly dvě, dvě skupiny. Ta jedna skupina byl průměr populace, ta druhá skupina byly věřící lidé, jogíni, vegetariáni, vrcholoví sportovci, jo? lidé, kteří mají nějaké pravidla, nějaký plány, nějaký co prostě, nějakým způsobem zešněrovaní. Na druhé straně prostě byla průměr populace. No a v té studii se měřila úroveň kortizolu, stresového hormonu. V průměru lidé, co nic neřeší, toho kortizolu měli míň. Když to tamhle prostě, já nevím, vegetarián si tam hledá bůček, prostě zřeší a pak má z toho výčítky. Hele, jako jasně, kdybych ti asi odmítl pět minut před přednáškou tady to vystoupení, tak tak bys mě přerazila, jo. A, a už nikdy se na mě neobrátila. Což mimochodem u freelancerů tím, jak my nejdeme na SROčko, ale jdeme na svůj ksicht, na, na vlastně naše jméno, naše značka, tak si něco takového nemůžu dovolit. Ale pokud bych třeba zítra, jak mám naplánované tady natáčení toho videa, a, a něco nechtělo se mi, nebo ale svět se nezboří, tak prostě tu událost vezmu a hodím mu ho někam jinam. Když už bych ho hodil po druhé, po třetí, něk posunul, tak bych se zamyslel nad tím, jestli to je vlastně věc, kterou chci dělat. Já jsem třeba dřív uh, se nutil takhle k psaní článku, jo, že když jsem začínal na volné noze, tak jsem spouštěl tady projekt jak na IT a měl jsem tam psat články, ale prostě já jsem se k tomu musel nutit, nebavilo mě to a když po roku jsem si říkal, ty jo, furt to odkládám, leze to ze mě jako schlupaté deky, tak jsem se na to vyflákl, začal jsem uh, natáčet videa, co mi jde jako samo a uh, nemám z toho vyčítky. Takže si myslím, pokud se vám do něčeho nechce, tak se prostě na to vyflákněte. Jo, problém je, pokud by to byla diplomka, a nechtěl se vám do toho, tak tu školu prostě bez diplomky neuděláte. A teď otázka je otázka, jestli tu školu chcete dodělat. Jo. To jsem byl možná moc drasticky. Takže za mě nejdůležitější, aby vás to jako nějak úplně neparalizovalo, ne, to, že se na něco vyfláknete. No a co? No a co, že jsem si minulý týden... Aha. Počkat, buzerice k ním zapět. No a co, že jsem tady zapomněl na tu večerní meditaci na programování snu. No a co, že jsem si tady dal pivo. Jo, protože mi se něco podařilo u Google, tak jsem... Bylo oslavit. Jo. A nemám z toho nějaký uh, extra stres, ale kdybych viděl, že pravidelně to porušu, tak bych zvážil, jestli to je vůbec dobrý nápad, uh, jestli tohle to je vůbec dobrý nápad, takový návyk mít nebo dělat takovouhle práci.